Ukážeme si, jak děsivé jsou sklony liptardů k diktatuře. Ke konci září se konala akce Běh za hospic, kterou pořádala oblastní charita Červený kostelec. Ta má nově politické kontury. Jako čestný host, tedy ten, kdo třeba vyhlásí výsledky, nebo bych odstartuje, měl být pozván Lukáš Polert. Ten se samozřejmě vyjadřuje na sociálních sítích i politicky. Za covidismu se vyjadřoval proti některým naprosto nesmyslným opatřením, proti některým politickým krokům pěti koalice, či třeba aktuálně proti přehnané rétorice za povodní, kdy lidé byli politickým a mediálním tlakem doslova nuceni se děsit z každého vodáka na řece i bez zákazů, vyvolaných až druhými a vyššími povodňovými stupni. Pořadatelé jeho účast těsně před konáním akce zrušili. Jako důvod ale neuvedli politické názory Lukáše Polerta, lékaře, sportovce a olympijského vítěze, ale, a teď pozor, reakci na jeho případnou účast. Ty reakce by totiž mohly rozdělovat společnost. Takže vy máte nějaký názor, fašonci ten názor nenávidí a reagují na něj nenávistnými zprávami a komentáři. A když se vy máte jako charita rozhodnout zadat prostor někomu s názorem nebo fašounům, kteří na ten názor řvou, tak ti dají přednost fašounům a řvounům, nechají je s jejich nenávistnou rétorikou vyhrát. To je jednoduše naprostá demence a tady už je zřejmé, že se jedná o ústupek zlu, či bohužel ještě hůř, Příkaz zhora. Charita se tak spolitizovala a vzkazuje veřejnosti. Pokud vás banda dementů bude brutálně kritizovat za nějaký názor, bude řvát a křičet bez ohledu na to, že bude v názorovém okraji a totální menšině, necháme ty dementy vyhrát. Názory nám nevadí, ale reakce na ně ano. To je prostě divný. V běhu by se tak měli zúčastnit právě ti demenky, kteří na polerta řvali. Jenže většinou to jsou tunoví zakomplexovaní plbečkové, jejíž krédo je právě řvaní na sociální síl a běhat ani na tramvaj.